Ahoj, já jsem Vendula Svobodová a jsem kandidátka na starostku ve Starém Lískovci. Já jsem Martin Novák a vendibuduji si záda z druhého místa. Já bydlím tamhle na sídlišti. A já zase ve vsi. A společně vám ukážeme, co plánujeme pro Starý Lískovec. Někdy prostě nestačí pořád dokola vysazovat nové stromy a doufat, že se ujmou. Někdy by stačilo starat se o ty stávající, aby nám dali trochu stínu. Já bych strašně ráda jezdila po celé čtvrti na kole, ale odbočit třeba tady na Kroupovu je o život. Taky bychom chtěli komunitní centrum. Nebo si prostě společně popovídat o tom, co všechno by se tady dalo zlepšit. Ale pst, nebudem rušit vládnou. Lískovec má velký potenciál a my nechceme, aby to bylo jen místo k přespávání. Chceme, aby se tady dalo kvalitně žít. Tak přijďte na podzim k volbám a volte Piráty. Protože my máme odvahu dělat, co je správné.